Prázdninový motiv je zmrzlina, hraje ho kdo? No, Miro Jaroš a Rytmus. Anarchbox, Michael Mariak, reakce. Ty, není to ten typek, co hraje pro ty malé děcka? Znáš Mira Jaroše? No nevím, mi se zdalo, že to, že má větší popularitu jak kterýkoliv rapper, bo tam má 18 milionů a podobně zhlednutí, ne? Tak je jako kostičky české, že? Je to tak, je to takový dětský showman, dětský zpěvák. A tak se robilo ve. Tak se robilo ve na Slovensku, přesně. Protože utrací jenom ženské a malé děti. Ale zajímavost je, že se k tomu přidal i Rytmus a uvidíme, jestli to bude brát z prdele, nebo chce prostě něco dělat pro děcka, když tam má business. Když tam má už svoje děcko, že jo? Vždy, keď okolo nej kráčam, dostanem na ňu chuť. Vždy, keď na ňu pozerám sa, neviem sa rozhodnúť. A dej si, místo zmesky si tam dej ženskou, jo? A v tom zmrzlinár sa pýta, ako smie mi ponúknuť. Už není kolotočiar. Hej, mi chutí jahodová. Líže tatko, líže mamka, líže celá. To je lesby song, ne, vole? Cože? To je taky lesby song, vole. Je to takový lízací. Líže mama, líže tata, vole. Ale je fakt, že pro děti my jsme měli dělat taky, jakože songy, hudba, že na to se zapomíná často. Tak dělá, ne, ten dělá, ale toto... Je to tak, no, ale je to málo. Ale je důležité, aby děti věděli, že líže mama, líže tata. Oh my gosh. Líže brat a líže sestra, všetkým chutí zmrzlina. Líže dětko, líže babka, aj nejlepší kamarád. Tak si vyber, akou chceš, veď zmrzlinu. Nejvtipnější je, že ty děcka tam čekají tu frontu velkou a Rytmus se tam tancuje. Místo, aby rozdával zmrzku. Má každý rád, každá farba chutí. Príchutí je 30. Ale je to barevné. Ochutnať, no, neviem si vybrať. Ale že to nikomu nenapadlo, protože děcka mají nejradši zmrzlinu, že jo? Nebo cukrovou vátu, ale spíš zmrzlinu. No. Takže téma suprové. A čekám, co předvede Rytmus, jaký rap, nebo co to bude. Však předvádí kohoutky, vole. Zatím. To kornoutky, tak. Zatím dává kornoutky, no. Ale docela dobré. Já na zmrzlináře zarobil, ne? Zlaté oče a ring. Je to tak, má správný blink. Jako každý Iceman. Jahodová, citrónová, alebo modrá šmolková. Může být aj lentilková, alebo čokoládová. Líže tatko, líže mamka, líže celá rodina. Líže brat a líže sestra, všetkým chutí zmrzlina. Tak to je, kde je? Tak kdy tam bude repovat, ty vole? Nevím. Zatím všichni lížou. Ne, všichni lížou, no přesně, vole. A jakou máš nejradši zmesku? Teď žádnou, teď piju mlíko, vole. Já mám rád pistaci. Mi doktorka, vole, zakázala, vole, toto. Aha. Je to sladké. Je to smutné. Já mám rád pistaciovou a čokoládovou. A mělkovou. Líže babka, aj nejlepší kamarád. Tak si vyber, akou chceš, veď zmrzlinu má každý rád. Pozrite sa, deti, čo sa chlapčekovi stalo. Trošku nám on pobledol. Asi si sa predol a zas ťa boli brúško. Je to iba preto, lebo pahotný si bol. Na budúce Benjamine niekedy je viac. S kamošmi sa podeliš, čo si viacej prijať? Hej. No, to je taká dobrý morál pro deti. Jako jo, no ale nebudou šikanovať, ako toho malého, akože. Díky tomu videoklipu. Ale jo, říká to tak normálně, jakože ne, měl by se přejídat samozřejmě. Právě proto jeden kopček zmrzliny je dost, nebude tě bolet nič a to je důvod pro radost. Líže tatko, líže mám. Ale je zvláštní, že on nakládal úplně velké porce, mega porce, že jo? A teď... No, ten měl dvě, ne? Bo bylo... A teď se diví, bo... Nenažraný vyžranek. Ne? Otesanek. Teď se diví, že jim je špatně. A rapersky to asi nemůžem brát, to asi udělal jen tak ze srandy. Ty ne, tak jako to beru, ne? Tak hlavně tam řekl, že se máš dělit s kámošema. Já si myslím, že Rytmus schválně dělá takové nečekané projekty, aby zaujal a že, aby byl furt jako kdyby překvapivý. No, no tak to už je, ne? Kontroverzní. Popstar. Jo, jo. Nemůžeš brát jako rap, to musíš brát jako popularní hudbu. A jinak hudu. Dneska jsem se díval a víš, kde je koncert O2 Aréně? Kontrafaktu, čili tam bude i Rytmus, Ego. No.
23.9. Ti dali nějaké prachy, že jim děláš to promo? Zatím ne, no, ty vole. Ale a jestli tak, máte rádi zmrzlinu, dejte odběr, dejte like. Líže celá rodina, líže brat a líže sestra, všetkým chutí zmrzlina. Líže dětko, líže babka, aj najlepší kamarád, tak si vyber, akú chceš veď. Zmrzlinu máš rád. Jahodová, citrónová, alebo modrá šmolková, môže byť aj lentilková, alebo čokoládová. Ale fakt, že to tady chybí třeba v Česku, ne? Já neznám takové zpěvky. No ještě, aby to tady hrálo prostě od rána do večera, ne? Ale ne, vím, že byla... Proč mi příště rohlík v parku, vole? Vím, že byla Dáda Patrasová jako pro ty děcka. A teď se vůbec nevyznám, kdo je pro děcka v Česku. No, protože... Na Slovensku vím, že Miro Jaroš a potom ještě nějaká taká holka. Ne, protože máš toto, ne? Zase jako... Už to není koncentrované v televizi jenom. Mm-hmm. Rozumíš, jakože bylo Studio Kamaráda tak, jo. Ale máš prostě YouTube a... Musíš si to najít. Ano. A když nemáš děti, tak se nevyznáš. Možná, že kdybych měl děcka, tak vím, co to... Brzy, brzy. Myslená, akou si nikdy neviděl. Jestli se Ego omlouvá za, že je Melen Raz, tak myslím, že může být v pohodě s tím songem. Ne. Oproti Rytmusu. Ne, tak to je jednoduché. Děti budou protáčet, rozumíš, Spotify a spol. Jasné. Za rodičovské peníze. A já si myslím, že to není jenom vypočítavost. Jasně, že tak dneska máš prachy za stream, ne? Je to tak, že Spotify mimochodem jsem se po tvojem typu teda na to podíval. Na ten playlist. A? Krute, dobré, no. To je snad první dobrý produkt od Netflixu. Jo, jasně, seriál playlist, čekněte i vy. Je to o Spotify. A mně se zdá, že ten Rytmus si chcel tak všechny udobřit na to stáří, že jakože předtím si všechny rozhádal. Ne, to je logika věci, říkám. Ty děcka budou prostě, jako je to nenasilné. Proto proti tomu nikdo nic nebude mít a ty děcka, říkám, dneska už mají telefony, mají taky Spotify a budou to protáčet od rána do večera. Je to tak, no. Ale zároveň říkám, že kdysi na Jaroše Rytmus tak nějak nadával a dělal se zhora na něho, víš jak? Jo. Že to je jako kolt a ty je, tak. Ale vidíš to, dá se spolupracovat. No, tak když se posouváš, říkám, to je, ty vyrábíš produkt a vyrábíš prostě pro jinačí to. Je to tak. No. Takže jděte si zmrzlinu. Češť. Peace. Už 3 dny. Hraje mi to v hlavě. Líže mama, líže tata.